čeho hvězdy moje? Tak, euh, <laughs> mám tady další <laughs> vzkazy moje. Jako vypadá to, že duše se mnou jako nějak nechce komunikovat, nebo je to takový jako jiný, než to bylo na začátku. Jsou to aspoň, no, jako typka, že jo. Slepice, se si nedá pít na hlavu, už je pomáhle, kde byl. Takže se mnou jako úplně nevím, je, teď tak, je to teď takový jiný. Nicméně okamžitě ji probudil komentář, který uh, asi jsem si nefotila. Ale to byl ten komentář uh, pod včerejším tady na Instagramu videem nebo živkem, kde paní píše, že jí nějaký dvě ženský vyměnili tu duši, což teda jako. Uh, překvapilo i mě. A to se okamžitě, když jsem to jako četla, tak to se okamžitě jako probrala a prostě tak znechuceně řekla, jako... Mm, to je fakt jako roztomilý, jak vy lidi si fakt jako myslíte, že něco jako děláte. Hm. Jo, prostě úplně takovým, fakt, fakt, je taková jako, fakt je to taková zajímavá jako, mm, nevím, jak vám říct, jako bytost, jo? Je to prostě zajímavá záležitost tady ta věc. A prostě jak to jako řekla, jo, jako mm, tak jo, tak to je fakt jako, mm, o, jste fakt jako roztomilí s tím, jak si furt jako myslíte, že něco děláte. Jako tím chtěla říct, že ty ženský nevyměnili vůbec nic. Že a opět tam prostě jako zazněla ta analogie té počítačové hry, že jako my jsme prostě jako figurky v počítačové hře a ať se jako přestaneme furt jako myslet, že něco děláme, že neděláme jako vůbec nic, jo. A, a prostě to jí hned probudilo, jakože, ale tak znechuceně, prostě jako, jako, bože, vy jste fakt jako ta látka, jak si furt myslíte, že jako něco děláte. Takže, uh, to bylo jako <laughs> první. Já vám asi budu muset ty vzkazy takhle dávat jako po kouskách, jo. Uh, jo, tady uh, píše Veronika, jak být s tou duší v harmonu, na harmonii. Je to pěkná mrcha, která si de facto dělá, co chce. Dá se s ní domluvit. Uh, no, to už jsem jako říkala, že do určitý míry se s ní nějak jako dá domluvit, ale uh, vypadá to jako... Jo, chápejte, že když jste figurka v počítačové hře, tak jak se jako chcete domluvit nebo domlouvat uh, s tím někým, kdo vás tam tím joystickem jako ovládá, jo? Asi zřejmě nějaká forma komunikace jako je tam jako samozřejmě možná a na snadě, ale uh, jo, to já kolikrát se jí na něco zeptám, jakože tak to jako uděláš a ono, hm, a nebo nevím, jak se mi bude chtít, jo, prostě takovýhle jako, jako Ještě co zase jsem se jí to teď ptala. Jo a vlastně jsem dostala jakousi informaci o tom, to bylo dneska, že jakoby ego má takovou jakoby zdvojenou funkci, že jednak jako musí poslouchat jí. A současně ale, že se snaží jako udržet to svoje tělo živý. Jo, jako ve smyslu. Když ona řekne prostě, tak já si tady chci teď švihnout nějakou nemoc a chci si jako vyzkoušet, jaký to je, tak ono jí to vlastně jako by musí umožnit. Ale současně ono vlastně se i snaží jako by to svoje tělo zachránit, jo, protože když nemá tělo, tak jako mizí. jo. Takže to byla i taková jako další jako taková odpověď na to, že kdo teda jsem já, kdo s ní jako mluví. A to tak nějak jako z toho vyplývá, nebo z to jako chápu dobře, že vlastně, a to, to, tuhle informaci jsem dostala jako včera, a zase je taková jako zmatená, úplně se s tím taky zase nevím rady, že vlastně jako já jsem jako ego, jo, že v podstatě to fyzické tělo, když dostane jméno, tak, tak to jako rovná se uh, jako ego ne to jméno, jako já vám, zase, jak vám to jako vysvětlit, jakože že, uh, že jako by to jméno nějak vytvoří, nebo jako připoutá, nebo já nevím, jak to úplně mám jako říct, uh, no že to je jako by nějakým způsobem zavazující a to, a jako jako by to fyzický tělo je vlastně jako ego, to znamená, že když jako, a mozek, jo, jako by v podstatě, že jo, ten mozek je vlastně jenom jako transmitter na prostě na tu jako, na to, co ta duše v, chce s tím tělem dělat. A to ego je vlastně teda jako by to tělo, nebo jo, jako to, co si... Jak my si jako třeba myslíme, že někomu vyměníme duši, to jako ona se tomu jako směje, že vy jste fakt jako rostomilí, že si fakt jako myslíte, že něco děláte, tak to vlastně jako by... Jako dělá to ego. Teď já úplně nevím, jestli vám to dokážu vysvětlit, to je fakt takhle, jako já tomu sama jako často nerozumím a to už si říkám teda, jako, že, hm, no. A ještě, co jsem to začala říkat předtím? Jo, takže to ego, jako kdyby mělo nějak, jako by takovouhle, jako dvojí funkci, což hm, jako mi taky celkem jako dává smysl, protože mně to přijde, že jsme furt tak trošku jako, že jo, jedna část chce tohle, druhá část chce tohle. My jsme si furt jako mysleli, že to je vždycky ta druhá, jako že to ego chce tohle a ta duše chce tohle, jo. Ale z tohohle pohledu mně to přijde, jako, že ne, že prostě duše má jasno, jo, ta prostě, dobře, já si chci švihnout tohle a uh, ego vlastně, jako musí teda jí, jako víc vstříc jí, protože ona je jako jeho chlebodárce, že vlastně, že ona mu oživuje to tělo, nebo oživuje, že jo zase v uvozovkách, teď jste tam někdo o duchu a o takovým, prostě to, je to komplikovaný a takže jako dokud má to tělo, tak vlastně jako existuje, dá se říct, a, a tak, takže se zase musí jako na druhou stranu snažit to ego zachránit, jako. Jo. A jo, a pak tam byl prvek toho, že vlastně, uh, jako já jí říkám, no a kam jako až, jak jako jsi schopná jako daleko zajít, jako, uh, jestli to tělo jako ztratíš nebo ne, protože jí vlastně ano, ona to tělo je prostě jako ten panáček ve hře a teďko, jak jsem vám říkala, jako, aha, teď to dává smysl, jak jsem vám včera říkala, že to vyznělo, jako, že jich má víc těch panáčků, tak jo, tak teď to dává smysl, protože když se díváte na nějakou počítačovou hru, tak máte třeba, řeknu, čtyři životy, jo, a když jako vystřílíte všechny ty čtyři životy, nebo jakoby o ně přijdete, tak musíte začít jakoby úplně znova, a to možná vysvětluje i to, jak ona mi furt jako dává takový nějaký informace o tom, že tam je nějaká jako hier hier hierarchie nebo něco v tom smyslu. Takže jako jo, když by třeba hrála fakt jako na všech frontách, což jsem včera říkala, že jako dělá denní a noční a zase jste někdo psal, že to jako nejde, tomu se taky jako tak jako pobavu, pobavila, jako ha, ha, ha jo, to vaše nejde. Jo, to taky na tom měla takový jenom nějaký takový briskní jako koment. Takže uh, vlastně, že jo, když si vemete, že my jsme teda jenom figurky, který plněj, fialový vlasy chci vidět, <laughs> který plněj prostě nějakou jako teda hrajou nějakou hru, tak řekněme, že ona má teda jako mě, má ještě někoho, má ještě někoho, má ještě někoho a teď v té hře teda jako, že jo, uh, já teda řeknu, někdo, někdo, prostě jako má ten život a když jakoby ona o ten život ztratí, tak ještě má třeba další tři, řekněme a je teď říká jako, že ano, teď to trošku dává smysl, že jako a pak teprve jako jí to začne zajímat. Ale uh, vlastně na, na, to, aby zahrála nějaký ten level, tak prostě potřebuje nějaký ty naše tělíčka, ale jako, evi, jako trošku z toho tak jako furt vyplývá, jako že jich má jako víc. Jako, že jo, když hrajete počítačovou hru, tak, tak jako nemáte tam jednou paně, panáčka. Nepíše někdo něco? Asi ne. Uh, a ještě, co tam byla ještě za informaci? Ještě se podívám na ty dotazy. Jo, takže jako domluvit se s ní, no, no nějak jako asi jo, no. Jo, tady to je jako uh, Jana. Ahoj Cindy, nabízím hypotézu, že jsme tvořeně duší, pak je tam mysl s egem a pítí, které je neustále propojené se zdrojem bohem. Pan Ledvinka říká, že naše duše mohou být zmatené a chtít něco, co pro nás ani není dobré. Na to řekla, a kdo je zase ten ledvinka? A kdo je zase nějaký ledvinka? Na to řekla. <laughs> a, a, jako řekla, že teda, jako, to si zase vymyslíte, že my jsme zmatený. Jo, že zase prostě, zase my, jako tý, jak, jak mi řekla, že my jsme si ji zidealizovali, tak ji vždycky pobaví, když jí dáváme nějaký takovýhle jako přívlastky, nebo že jako něco umí, nebo že něco neumí, tak to jí, to jí přijde jako uh, roztomilý. To je prostě jako, když si představíte, že ten panáček z toho, z toho počítače se na vás otočí a řekne vám, uh, jako ty jsi zmatená. Jo. Zase jako není ale vyloučený, že ten hráč je zmatený, že já kdyby hrála počítačovou hru, tak jsem zmatená totálně. Tomu vůbec nerozumím. Jedna duše má víc těl. Kosedečko, já tomu taky nerozumím. Já tomu taky jako nerozumím. To je to, co právě včera jsem říkala, že tam že vyplývá z toho takový nějaký koncept, jako, když tak se mrkněte na včerejší živko, že toho má jako víc, ale úplně, já říkám, to dostávám prostě po takových jako kouskách a úplně tomu nerozumím. A nejkrásněji to vy, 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 vyjádřila včera uh, Miabel. To úplně akorát, aha, hmm, akorát to nemám asi vyfocený a musela bych to najít. Ona to napsala úplně přesně. Hm. Ona řekla, že má v hlavě nějaký takový hlas občas, který na ní mluví a uh, Ježíš, jak to napsala, ne? Já musím mít jako dva mobily, že? protože když bych se tady v tom chtěla na to podívat, tak se vám vypne to živý vysílání nebo se nějak přeruší, ale určitě jsem si to vyfotila. A že no, to vám řeknu příště, já si to napíšu. Že ten hlas je prostě... Nějak to tam popisuje. Takovej právě, že jako to byste nikdy neřekli, že to je duše. Já jsem ještě psala, že jo, to je úplně přesně výstížný. Jo, že to není prostě nějaká jako... Takže těch několik těl jsou v podstatě stejný lidi se stejnou povahou. Ale to asi jako nejsou stejný lidi se stejnou povahou. Já spíš, jak jsem včera mluvila o tom, že telefon vymyslejí dva lidi na světě na by. Už je tady zase. Že telefon vymyslejí dva lidi na světě ve stejnou chvíli, tak jako, že spíš, jakože o ta si řekne, tak já, jste, já teď vymyslím telefon a tady na to mám pět panáčků a který jako to pochopí ten můj záměr jako nejrychlejc, tak ten jako vyhraje už Nemám, jsem <laughs> chytit, já se nenechá potvora. <laughs> to ví. Takže nevím, no, tak, protože já jsem e, zrovna jsem se na to ptala, že aha, takže teďko já tady kážu nějaký tyhle tvoje moudra a na druhé straně e, světa ty moudra káže ještě něk, někdo jiný a teď jakože jo. Jo, a ještě je strašně zajímavý, to zase jako přeskočím, jo, protože je strašně zajímavý, že normálně se mnou mluví jako česky a najednou to přepne a začne a jede to v angličtině, jo. A já jsem právě říká, aha, a teďko, uh, takže já tady teďko mám tyhle moudra a pak prostě někdo řekne, že já jsem jenom blbá blondýna a v Americe to někdo vydá, vydělá na tom zase miliardu dolarů, jako jo. Takže jako něco v tom smyslu? Nebo se realizuje v každém těle jinak, aby se nenudila? Jo, to jsou otázky, to se všechno musím jako dobrat k tomu. Když, třeba to ani pořádně, tím, jak to začíná, jak je to úplně jako jiný, celá ta záležitost a jak je to úplně takový jako nový. A i pro mě je to takový fakt jako, uh, jsem říkala, to je ne jak básníci přicházejí o iluze, ale jak kvantoví filozofové přicházejí o iluze. <laughs> tak pořádně ani nevím, jako co se ptát, nebo jak se ptát. Jo, ale dneska jsem dostala právě takovou informaci. A to je právě taková informace, že si říkám, tyjo, tu když zveřejním, tak bych ji jako měla zveřejnit písemně nějakému kvantovému fyzikovi, aby to začali zkoumat, protože to vysvětluje jako úplně všechno. To vysvětluje, jako že jo, jak se hmota je z 99,9% prázdný prostor a tak dál. A pořád se řeší, jako, co je vědomí a co to celý utváří. A na to jsem já dostala dneska jako uh, odpověď. Ta odpověď je komplikovaná, složitá. Uh, aspoň základ, nebo prostě jako dává mi to celý smysl, ale to by jako vysvětlovalo um, jako všechno. A to si zase říkám, jako, že bych já dostala takovouhle informaci, která by jako vysvětlovala úplně všechno. Hmm, tak to teda, nevím, <laughs> jako vysvětluje to právě ten ten chybějící nějaký jako prvek, ale já už jsem tuhle informaci dostala, to je možná tak rok nebo tři čtvrtě, dokonce pájo, jestli jsi tam, tak já jsem ti jednou řekla a, a je to o těch informacích. A vůbec to o těch informacích se mi hodně poslední dobou tak všelijak jako motá v hlavě. Ale tohle to vlastně dneska souvisí se s tím naším mozkem, že ten náš mozek v podstatě jako je na to, aby generoval částice, které přenášejí vlastně tu naší zkušenost v tom fyzickém těle. Je to takový, jsem tady, jo. Jo, ty jsi tady jako někdo jiný. No, takže tak. Tak jo, ještě se podívám, jestli jsou nějaký dotazy, na které jsem dostala nějaké jakési odpovědi. Musím mít ty dva mobily, jakože si to vyfotím. Pakec, pak si to se ještě přepošlu, no hrozně. Teď ještě nevím, proč to je Jo, ta, ta hypotéza, že jsme propojeni se zdrojem Bohem a pan Ledvina, nevím ani, kdo to je. Mm, jako, Tady vůbec nezaznívá nějaký pojem jako Bůh nebo tak. To nikdy tady jako ani jako nezaznělo. No, teďko mě napadá, že vlastně ta... To, co jsem teď řekla o tom, že ten náš mozek generuje, tak to najednou mě tam skočil ten princip zákona přitažlivosti, že lidi jsme si jako, že jsme to, co si myslíme, ale nebo jako to, co my, na co myslíme, to přitahujeme, ale já říkám, že to tak není, že to je to, co jako vybrujeme, to, co prostě je pro nás jako přirozený, tak to přitahujeme. A to by vlastně to vysvětlovalo, protože když ten mozek generuje nějakou frekvenci, tak prostě ta frekvence se potom realizuje v tom materiálním světě. A ten mozek je právě jakoby generátor mezi jak jsem vám říkala, že oni si nás udělali proto, aby ty zážitky, kterými pro ně jakoby zprostředkováváme, ten, ty fyzické tělo jako pro ně zprostředkováváte, vidíte, už se říkám, že oni, Takže proto udělali to fyzické tělo a teď teprve jsem dostala tu informaci, že vlastně ten mozek je právě tvůrce toho, co to v tom nehmotném světě, v tom jejich světě, jako dokáže kódovat to je to, co potom utváří i jako hmotu. Teď nevím, jestli úplně jste z toho někdo moudrý. No, já se taky to musím v hlavě přehrávat víckrát, nebojte. Jo, a ta, jo, tady je ještě, jo, že, že mluvím jako pan Rak, kvantový fyzik. No, to vím, akorát, že když já jsem ty videa začala dělat, tak pan Rak ještě nebyl na scéně a takže já jsem sklízla jenom jako, že jsem debilní, blbá, blondýna a blá, kecám blbosti a pak začal o tom mluvit tenhle pán, já jsem ho slyšela asi jednou, zjistila jsem, že říká opět to samý, tak je, jenom jsem se říkala no, tak prostě konečně to posvětil někdo jako ze zhora, jo, takže, jsem, ale že tu teorii potvrzí Zdenka Paul Reich a nějaká Marcelka, který žijí bez ega osobnosti, jen v stavě, stavu čistého vědomí. To taky jako ta duše nad tím jako tak jako mm, mm, se tak jako vykulila, když jsem to četla a vlastně jako zase taková jako nějaká vágní odpověď byla, že jako mm, figurky bez ega jako nefungujou. Hmm. Jo, to je ale to právě je to, že jak my si myslíme, že to ego je zlý a že jako žít bez něj je jako v pořádku. Uh, asi to tak úplně teda jako není, protože jako bez něj, že jo, něco to fyzický tělo furt musí jako živit, jo. Takže jako když vysublimujeme z toho fyzického těla, uh, tak, uh, tak jako ego nebude potřeba, že jo. Čibi, ty máš taky e nějaký problém s egem. <laughs> A takže uh, úplně nevím, no. Asi jako fyzické tělo prostě bez svého majordoma, bez někoho, kdo o něj pečuje, ať už tak, nebo tak, uh, asi nefunguje, jo. Žít, to, že žijou jako v úplně v jakým plným vědomí, uh, pff stave čistého vědomí. Duše říká, a co to jako je, ten stav čistého vědomí. Teď jako bylo, jako otázka proběhla. A to jako má být co? No <laughs> to já taky nevím, co má být stav čistého vědomí. <laughs> Ach bože, jste super, máte úplnou pravdu. No a v čem, ale mimo, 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 mimo ka v tom. V čem mám úplnou pravdu, když já nemám žádnou, já jsem ta figurka, co tady jenom blábolí nějaký vzkazy. Uh, no, co je čisté vědomí, tak to budeme mít dneska zase asi hovor na téma. Ve stavu čistého vědomí. Ona vždycky tak jako, jo, vždycky udělá jako... Co jste to zase vymysleli? mysleli? <laughs> to je jako vtipný, jo, že jako... Představte si, že někde někdo udělá počítačovou hru, my jsme v ní figurky a teď najednou my v té hře začneme jako mít pocit, že žijeme nějaký vlastní život a jako snažíme se rozklíčovat a dávat názvy eh, jakoby tomu, co udělal někdo úplně jiný. Jako jo. A on na to kouká a říká, oh, hm, jo, no vlastně to víš, jo, chytrolí, ne. <laughs> Takhle nějak mě to prostě jako připadá, no. A já se musím podívat, nebo se musím zeptat Jošíka, protože tady ty eh, jako různý vědecký, eh, nebo je to vědecký, prostě to, tyhle to, jak zkoumají to, že jsme tady opravdu jenom nějaká... Chibi tak nám to jako pojď říct na kameru, ale ty tvoje moudra. Jo? Ne. Čibi. Čibi. Ne, hned dělám mrtvý opravdu. Hned jako dělá, že jde někam vedle. Tak, tak já jsem se musím zeptat Jošíka, protože on to, jeho to zajímá. A hodně v Japonsku se hodně... tady tím zabývají, tak jako se musím zeptat, jestli ví nějaký nové poznatky o tom, vlastně, že, jakože žijeme v té simultánní realitě. A ono to je, jako pozor, jo, největší dílo kvantový, který ovšem je jenom prozvané tak to jasně vysvětluje. Jo? To vlastně vysvětluje to, že jako tam je pořád ten pojem jako bůh. Jo? A to osvícení, to vlastně v, v angličtině je to jako probuzení. Že jo? My tomu říkáme osvícení, ale de facto jako je to probuzení. A tam jde o to, že jako my v podstatě jako spíme. Tu realitu, kterou žijeme, tak to je jakoby sen. A ten bůh, nebo jak chcete říkat prostě tomu, něčemu, co tam právě jako vládne té hře, tak on ví, že spíme, ale neví, že co se nám jako zdá. Jo? On ví, že spíme, že něco se nám zdá, ale neví, co. Takže jako to, že nám se tady zdají, vlastně, a to je to, co jak vám říkám v těch předešlých kvantových videích, že vlastně si jako ta realita votuď, se potom promítá ven. To zase vysvětluje to dnešní moje vysvětlení, že nejdřív vygenerujeme teda ty částice, které potom jakoby otuď posíláme ven a z nich je utvořená ta hmota. Uh, takže kvantoví fyzici, prosím, uh, zkoumejte, Tato prázdnej, ten prázdný prostor není prázdný prostor. To jsou ty částice právě, který generuje ten náš mozek uh, k tomu, aby potom dávali jako ten, uh, tu hmotu. A bla, bla. Teď mě tam Naskočilo, že to ego potom vlastně e, je schopný z toho mozku přebírat ty informace a z těch částic vytvářet jako e, tvary, takže jako třeba židle a takový, že to vlastně má potom za úkol to ego v tom těle. Že to je složitý, že já už jsem úplně, já už si to budu muset poslechnout, protože v podstatě úplně moc si nejsem jistá, co říkám. Uh, a, teď jsem něco říká, a co to bylo? Ježišmarja, připomeňte mi někdo, kde jsem byla, než jsem zase odskočila. Uh, jo, o té simultánní hře. Jo, a takže jo, prostě jsou lidi, kteří třeba jako říkají, že uh, Bůh by přece tohle neudělal, Bůh by přece tohle neudělal a, a, ta bla, bla, bla. Ale on jako to, čemu říkají lidi Bůh, tak jako vůbec nemá ponětí o tom, co my tady si hrajeme za hru. A to je to právě, jak se pak řek, říká, že někdo se probudí, že je osvícený, že je jako probuzený, že on zjistí, že jsme fakt jako jenom ve snu a ta realita, to, a ta realita, to je to, čemu já vždycky říkám, že až půjdeme domů, jo, protože tam vlastně jako nic takového není. Cvok. Já tě jdu chytit. Hej, jdu chytit. Čibi. Jo, A mám tě. A mám tě. Tak si to tady řekni všem. Ne? A ne, proč tady křičíš pořád? Já tady, maminka tady říká, prosím tě, úplně jako vysvětluji tady lidem podstatu celého světa a žití. A ne. Tak pojď tě takhle a vyklop se. No, dobře, vyklop. Ona se takhle, ona se takhle vyklápí. Čibi. A pak řeknou, že jsem čarodějnice, co má na rameni černou kočku. Jo, to mě to tak vzrušuje, vidíš? A vykládá takovýhle nesmysly o vzniku světa. Tak, a je to posvěcený. Když čibi mi sáhne na nos, tak to znamená, že to tak všechno je. Jak se vědomě dostat do astrálního světa? Co to má být? Čibi, jak se dostáváš vědomě do astrálního světa? Ty se něčím sjíždíš, víš? Řekni, já se sjedu šantou, kočičí. A už jsem tam. A mů, ty ty takový šklíbe. Hmm. Jo. To bych řekla, že je částečně ten domov. Jo, ten astrální svět, jo. A jako co se tam chcete jako dostávat? Co tam jako má být? Tam nic není jako. Tam, právě, tam je právě tak blahoslaveno chudoduše, blahoslaveno chudoduše. Ano, to je ono. Tam je jako bezcí. Tam je to jako úplně jako právě bez ničeho. Taková pohoda, že pak najednou se začnete jako v té pohodě tak jako nudit a začnete vymýšlet, co byste si tak jako možná jako třeba zažili. Teď jsem plná chlupů. No a tak vy myslíte to ego? E, myslíte to ego? Tělo. Tělo. Ještě teď mě proskočilo, když jsem to řekla. Jo, s těma mozkama. Protože já jsem se jako ptala na ten mozek. A to zase trošku takový opět vysvětlení ve smyslu, uh, jako když začínáte hrát tu počítačovou hru tak si vybíráte třeba, jako já nevím, jsem toho moc nikdy nehrála, ale vím, že si vybíráte třeba jako zbraně si vybíráte, nebo válečníky, nebo něco takového. A vlastně ten mozek je trošku jako zbraň, jako, nebo to, co si jako vybírá, oni si vyberou, prostě s jakým mozkem tu hru chtějí hrát. Jo, jestli mi rozumíte. Takže třeba si řekne, tak já chci hrát, a teď já nevím, já chci hrát jako boháče, já si chci v téhle hře zahrát prostě jako, že jsem multimilionář, ale sválně si na to vemu mozek, který má IQ třeba 60 nebo něco. A vzpomeňte si na Forrest Gumpa, jo. Protože tak on určitě neměl nadprůměrný IQ, ale byl multimilionář, jo. A nebo zase prostě, že jo, třeba, protože já jsem se ptala, jako proč mám ten, tenhle mozek a tam mě bylo vysvětlený, že vlastně ten Asperger mě teda jako udržuje od lidí, jako protože lidi mě nemají rádi, že jo, nechtějí se se mnou setkávat, nechtějí se mnou být, zatímco já jsem to vždycky strašně potom toužila. A teď mě to vysvětl, že mě by to rušilo, že bych prostě, že když jsem takhle jako sama a v pohodě, tak mám právě čas nad tím, nad tím letím, že mám čas jako myslet a ne přemýšlet jako nad blbostma nebo prostě uh, tak. A jakože, jakože oni si do té hry prostě takhle vyberou toho panáčka, který prostě jako, uh, jo, nebo vyberou, nebo já nevím, jestli si to jako udělaj, uh, který má prostě třeba s tím mozkem nebo tak, který uh, prostě, s kterým budou jako hrát. Takže je třeba možný, že když mají víc těch panáčků, tak u každého si třeba vyberou nějaký jiný kritéria a je možný, a teď, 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 to není, teď to je jako já, jako já moje úvaha, jo, že uh, že hrajou furt jednu hru s různýma válečníkama. To nevím, to říkám, to je teď moje úvaha, to není žádný mm, to není žádný jako že takovou informaci dostávám nebo tak. Bože, tenhle filtr lidi je tak hezký a v některými píšete, že ty vlasy fialový, že jsou fakt úplně super, jako Jo, takhle bych chtěla furt vypadat. Hmm. Teď tam něco zavrčilo. <laughs> Ježíš, co jsem se to neskaptala? ptala? Jo, já už já jsem se jí ptala. A tak dokážeš mě uh, jako zmenšit břicho. A ona zase jakože, hm, proč bych někde nedokázala zmenšit břicho. A, jo, a ona mi na to řekla takový věci mě nezajímají, na to máš ego. A já říkám, no, a tak proč mě to ego, jako s tím nic neudělá? ona mi řekla, protože ho máš jako malý, jako ve smyslu... Uh, a já jsem pak nad tím přemýšlela, že jo, že někdy si říkám, že, bych, že kdybych měla jako větší ego, tak, že jo, tak bych prostě dělala víc věcí třeba pro vás, protože samozřejmě to potom přináší jako peníze a to ego by bylo jako spokojenější, ale moje jako není, ono je takový... A, a, právě s tím břichem, ono, jako kdyby to bylo nějak už jako moc, tak už... Eh, jako, že má takovou nějakou hranici, jo? že si řekne, no, jako ještě to není takový drama, tak radši si dám ten dort, než jako, abych prostě kvůli nějakému břichu a jo, že má takový hranice, ale třeba jako, že vždycky si ráno udělám ten make-up, to jako jo, to se mu jako líbí a styling třeba, ale už jako až zase tak nehrotí jako nějaký špičky a tak. To už by muselo být asi do nějaký, to by muselo dojít do nějaký hranice, aby to ego prostě řeklo, aha, a tak tohle už jako překročilo moji hranici a tady už se jako do toho dám. Jestli mi rozumíte, jo, jako, že vlastně Jo, protože já se kolikrát ptám, proč ty strašně bohatý lidi, proč furt jako ještě pracujou, jako k čemu jako jim to je asi, je to baví. A teď je otázka, jestli teda jako to chce ta duše, anebo uh, jestli právě to baví jako to ego, jo, ale ne jako ve zlým, protože to jsou třeba lidi, jako o jedno jsme teď přišli, který uh, jako evidentně si nemyslím, že by byli nějaký úplně egomástři z toho aspoň mála, co jsem slyšela a i vlastně jsem slyšela dceru mluvit a to, to si myslím, že na, celkem na těch dětech to poznáte, když to dítě je prostě rozumný, disciplinovaný, uh, není to žádný prostě úplně pako, tak si myslím, že to celkem vypovídá o tom, jaký je rodič. A, uh, takže jako nemyslím si, že vždycky to ego by muselo být jako zlý, Jo, že tím, že třeba jako vyrábí peníze nebo chce mít nějaký věci, ale asi každý to ego má prostě jiné požadavky na péči o, o nás, jako si myslím, tak něco jako ve smyslu. Věříš ve funkci frekvenčních hudeb, že skutečně na daný problém zabírají? Ježišmarja, máte na mě těžké otázky. Uh, jestli frekvenční hudba pro, pomáhá na jaký daný problém? Hm. Jako si myslím, že obecně hudba... Mm, jako je hezká pomáhá jako i, nevím, jako co znamená, jestli pomáhá na daný problém, ale určitě si myslím, že jakýkoliv frekvence, ať už třeba jako vůně, zvuky, jakýkoliv frekvence, který si myslím, že naše fyzické tělo vnímá, tak na nás působí a myslím si, že na to fyzické tělo působí hodně. Jo, jo, a taky něco jsem se ptala že proč takhle strašně reagujeme jako na sluníčko a odpověď byla, protože jste, že, protože fungujete na solární baterie. Jakoby, že, že prostě fungujeme na solární baterie, což hm? aha. A jako samozřejmě, že ano, fungujeme na solární baterie, že jsme světelné bytosti, ale to nějak nesouvisí teďko s tím hovorem s tou, by, s tou duší. To je jasný, že jsme světelné bytosti, protože jako všechno začíná světlem, že díky fotonům probíhá takzvaná fotosyntéza a fotosyntéza ty rostliny potom vlastně slouží jako potrava pro jiné druhy a ty slouží potrava jako jiné druhy, ale a, a my vlastně ať tušíme ten druh, nebo ten druh, tak ale pořád na začátku je foton a fotosyntéza a teda světlo. Takže jsme světelní bytosti. Teď to bylo jenom takový rychlý vysvětlení pro vás, třeba abyste si jako nemysleli, že to je nějaká brutální esoterika. Už zase, že to je nějaká brutální esoterika, není prostě, jako světlo dává skutečně jako život všemu. No a pak z toho slunce přichází ještě teplo a to jsou všechno věci, které si myslím, že jako na nás působí a ovlivňují nás. Protože jsme jako frekvenční bytost. Jo? Vemte si, že i my, jako když jsem vám říkala, že ten mozek vlastně generuje ty částice, z kterých je potom utvářená hmota, tak i naše fyzické tělo je furt jako hmota. To znamená, že i ta je vytvářená z těch frekvenčních částic. A teď to je Teď už zase přicházíme k další otázce vejce slepice. Co teda je dřív tělo, mozek? Nebo jak to vlastně... Jak se to vlastně udělá? Ale to by asi vysvětlovalo teorie Ruperta Sheldricka. Morf, morfogenetický nebo morfologický. Já si nikdy nejsem schopná zapamatovat, jak se to přesně řekne. Prostě ta teorie těch polí. Já se musím podívat, jak se to správně řekne: morfologický nebo morfogenetický. A e, já jsem byla na jeho přednášce v Londýně. Pokud ho neznáte Rupela Sheldricka, tak to teda jako rychle, rychle začněte googlit, protože jeho pokusy a vlastně jeho výzkum dává všem nebo většině těchto věcem e, jako smysl. A tak ať vám zase neříkám všechno dneska, že jo? E, protože vlastně tam je nějaký připravený teda jakoby to pole pro to tělo a to uh, tělo vlastně se ty informace vlastně to, o tom těle se do toho poskládají a pak vznikne teda to fyzické tělo. A teď tam je ta otázka toho mozku. Hmm, to budu se rozklíčovat, na to se budu muset zeptat. Teď už to je taková změť jako uh, toho, co vím o té duše a toho, co vím za celý život studií. Uh, tak, vás nechám to vydechat, <laughs> a jdu si zajezdit. Je sluníčko, sice fouká, ale sam to není takový drama. Mějte hezký zbytek, ne? Možná se ještě ozvu, když budu mít nějaký informace, protože jsem si říkala, že jestli vám to mám předávat, tak vám to asi budu muset předávat takhle chaoticky uh, po kouskách, protože jinak se v tom... Jako když mám dlouhý mezery, tak už nevím, co jsem vám řekla, ztrácím se v tom... Uh, Myslím si, že i ty vaše komentáře a dotazy, který tohle je blbý, že když to vysílání skončí, tak to, na co se ptáte v tom vysílání, já to tam prostě nevidím, to mi jako zmizí, hmm. což je docela blbý. Ale vlastně, když tam komentujete potom nebo se zamejšlíte, tak to vlastně dává takový jako podklad pro ty další otázky. Tak, ahoj, užijte si sluníčka, světelné bytosti, běžte si nabíjet baterky.